Novou metodu náhrady kolenního kloubu začala používat jihlavská nemocnice. Náhrada kloubu za využití moderní technologie Vision Air je první operací svého druhu na Vysočině a jednou z mála v České republice. Má to několik výhod. Hlavní výhodou by mělo být to, že ta implantace je skutečně přesná. To znamená, ta osa kolenního kloubu je přesná, to usazení implantátu je přesné. To znamená, z toho by mělo rezultovat to, že ta endoprotéza by měla vydržet delší dobu. Podstatou nového způsobu operace je vyhotovení unikátní a velmi přesné šablony pro každého pacienta, podle které pak operatér připraví místo pro implantaci umělého kolenního kloubu. Technologie Vision Air umožňuje ortopedovi provést naprosto přesné řezy kostí v ideální rotaci, potřebné pro optimální umístění implantátu. Dělají se velmi přesně, ale není to žádný otisk, je to změření, přesné změření toho pacientského kolenního kloubu na magnetické rezonanci, a to je takový protokol. Ten protokol se potom zpracuje mimochodem v USA při této metodě a podle 3D tiskárny se vytvoří speciální šablona pro toho každého pacienta. Prvním pacientem, kterého operovali v Jihlavě novou technologií Vision Air, byl 58-letý Josef Novotný z Třebíče, kterého dlouhodobě trápila bolest pravého kolene. Měl jsem úraz asi v 15 letech a od té doby jsem se nemohl vyžít sportovně ani pak dále už v práci. Když jsem chtěl mít dlouhodobě zatížený, tak jsem musel koleno bandážovat. Situace se zhoršovala za ty roky, že teda muselo dojít k operaci. Tak to je ta šablonka, o které jsme se bavili. Když se otevře kolenní kloub, ta šablona se takhle přiloží, má tady otvor, kterým se pilou seřízne velmi přesně, tak, jak je potřeba, ta část stehní kosti. A potom od toho řezu se odvíjí další opracování té stehní kosti, tak, aby vzniklo přesné lůžko pro usazení endoprotézy. A to samé potom je na té holení kosti, kde se zase tohle model holení kosti, takhle se tam přiloží ta šablonka, která má tady takzvaný slot, kudy se vede ten řez. Takže to zacílení je naprosto přesné, vidíte, že to sedí úplně přesně. Mezi další výhody patří také kratší operační čas, nižší riziko infekce a menší krevní ztráty. Pane primáře, s dovolením. Já 60 už nejde. Ale jo, já myslím, že... Symbolicky, malý. Symbolicky. Dost! Hledu mi ještě ke všemu. Já se zvládnu. Ježí, on je to čistorenové. Takže pane primáře, místo šampaňskýho fízák, jo? Místo šampaňskýho vychlazenej fízák ještě. Šlo velmi hezky, šablony seděly přesně, řezy byly přesný. Tam se taky přesně, mně se to líbilo. Samotná operace je hrazena ze zdravotního pojištění. Šablony na míru si ale pacient hradí sám. Jejich cena činí zhruba 25 000 korun.